Já jenom takhle v rychlosti opět k tomu feťákovi, polickému, tomu gestapákovi a ještě pak jedné osobě, která je dokonce už hledaná policií. Pavle, nedělej chlapa, sedni si na prdel, jo, bude lepší, si mě nebudeš všímat, protože to dopadne hodně špatně, nejenom pro tebe, a nedělej chlapa, protože ty na to nemáš. Jo, teď před chvíličkou mi psal Lesy, že si zápas odpískal, že jsi se posral, že se bojíš a že se hlavně nenecháš zmlátit za 300 000, kolik ti nabídli, jo, že se necháš zmrzačit. Jsi koště, nedělej chlapa, prosím tě nikde, že mě někde vytáhne, že mě zlomí žebra, já nevím co všechno možný. K vám lidičky, jo, z té druhé strany, z té fialovců, budu říkat, pěti koaličních sráčů, tak když už děláte videa, vytajete z kontextu, tak to aspoň dějte pořádně, jo. Tady ten váš šaš je vyfetovaný, který, já nevím, ty Merkury, ty bys ho měl se přepápnout, začal vyhrožovat mě vyhrožovat nikdo nebude. To bych kdokoliv a kdokoliv vás chce, nikdo vyhrožovat nebudete nikdo, jo. Ty Merkury, ty se ozvi do Nového Boru policajtům, že tě hledají, tak aby tě pak nemuseli někde vyndávat z auta, že by bylo fajn, aby se ozvala. A ty Pavle Novotný, ty nedělej chlapa vůbec, ty vole, ty boxer, jsi sračka, vole. A jestli máš pořád nějaký problém, nejdeš to přes telefony, sedni do auta, přijeď ke mně, ať tady otevřu bránu, co tady rozdám na parkoviště, pak tě vykopnu, přehodím tě přes bránu, pojď domů, ke svojí matce vyprcalý. Jo, já přijdu za tebou někam, to je jedno. Řekni kam, kdy, bez kamer, ještě nechci s kamerama, nebo s kamerou, mě to je jedno. Předěláme si to. Já budu sračka a nemů pičoviny.